Dovolte, jak by jako základní sdělení jsem vám dnes tedy řekl, že já nesouhlasím s tím, co se tady šíří v médiích, že údajně pan ministr Drábek odchází z ministerstva práce a sociálních věcí. Já bych vám řekla, myslím si, že to je naprosto jednoznačné, pan ministr neodchází z ministerstva práce. Ten jeho odchod to je pouze házení písku do očí a je to podle mě lež, možná předvolební trik. Ústava, připomínám, nezná nic takového jako ministra, který nám sdělí, že možná za měsíc odejde. Jako ministr takto nerozhoduje o svém osudu. Pokud by chtěl odejít, musel by svůj osud svěřit do rukou premiéra a prezidenta a ti by potom mohli učinit potřebné kroky. To, co se stalo, to žádný odchod není. Dokonce ty spekulace o tom, že je to kvůli tomu, že nemá prvního náměstka, který ve vazbě, jsou dokonale nesmyslné, protože podle ústavy nemůže žádný první náměstek řídit ministerstvo a tu věc by musel okamžitě řešit premiér, prezident. Takže celá ta věc je naprosto podivná. Já si myslím, že to je házení písku veřejnosti do očí a že je třeba to nazvat tak, jak to je. Ministr neodchází. Dokonce mi připadá kuriózní, že včera se uřekl pan poslanec Gazdík, když řekl v televizi, no, že on nakonec možná snad ani odejít nebude muset, protože to nebude třeba. Takže tady je naprosto otevřená situace, že za 14 dní se dovíme, že pan ministr Drábek si to prostě rozmyslel, hlavně už bude po volbách a dojde se k závěru, že vlastně žádná výměna není možná nutná. To je ta absurdní, falešná hra, která se tady děje. A vy se ptáte, proč tahle komedie? To vám tedy bych rád vysvětlil, proč si myslím, že je jednoznačně, proč se ta komedie děje. Ona se děje proto, protože pan ministr Drábek, jak dobře všichni vědí, spolupracoval s panem Šiškou podnikatelsky v oboru informačních technologií, dokonce dlouhodobě, hlásí se k němu jako k příteli. A tedy nic nebrání tomu, aby pan ministr pokračoval v těch zakázkách, které v této chvíli prostě dále nerušeně běží na ministerstvu. Ty zakázky, které jsou předražené, podle mě nezákonné, ve kterých byli angažováni přátelé pana Šišky a pana Drábka, tak ty prostě dále běží. A co dělá pan ministr Drábek? Myslíte si snad, že dělá pořádek v těchto věcech? Ne. Vystupuje v Hyde Parku jako hrdinný kapitán Korkorán a mluví o té statečnosti, se kterou údajně chce odejít, protože i když je nevinný. Takto tráví čas ministr, který by měl v této chvíli dělat pořádek v tom, co se na ministerstvu zjistilo. A co se zjistilo? Dovolte, abych vám připomněl, že se zjistilo, že pan náměstek Šiška se rozhodl uplácet firmu, která byla vyřazena z dlouhodobého provozování udělování sociálních dávek na ministerstvu práce a sociálních věcí. To, že za to nabízel úplatek, znamená, že věděl, že v případě, že by si firma stěžovala, tak prostě ta zakázka bude zpochybněna. To znamená, tady bylo, to je přiznání, to je v podstatě, tím je dosvědčeno to, že na té zakázce něco špatně. To tady máme před očima, my víme, že stejně tak antimonopolní úřad prošetřuje sociální kartu. Opakuju, tady se jedná o miliardové částky. Všechny ty věci jsou v chodu. Kdyby se dělo to, co má, tak by tam přišel krizový manažer na to ministerstvo, zastavil by tyto zakázky, z ministerstva by museli odejít ti, kteří jsou takto spojeni s panem Šiškou a s panem Drábkem a to by bylo to podstatné, co by se muselo stát na začátku řešení té situace. Jako tady slyším naprosto nesmyslné výroky, počkejme pan Drábek, počkejme, jak dopadne soud. Chápete, soud bude někdy za 2 roky a do té doby ty peníze prostě přátelům poběží. Jako, nebo slyším pana Bendu a pana Polčáka, kteří říkají, no, policie vyšetřuje. Přátelé, policie v Praze vyšetřuje Opencard, Tunel Blanka, nevím, které všechny akce a ty peníze, ty miliardy tam prostě dále běží. Policie není schopna zastavit finanční toky. Tohle by... Pokud politici kryjí tyto akce, tak policie tady mnoho nezmůže. To znamená, a pan Drábek je na ministerstvu proto, aby to pokryl. Aby to prostě kryl. To znamená, tady tento takzvaný předvolební odchod pana ministra ve skutečnosti vůbec nebrání o dalšímu pokračování a pokrývání těch zakázek, které společně s panem Šiškou na ministerstvu uzavíral. Takže mně připadá, že to základní sdělení je, že odchod pana Drábka je předvolební trik, je to házení písku do očí, a vůbec se nenastartovalo to, co by řešilo to, co se zjistilo na ministerstvu práce a sociálních věcí. A co by bylo podmíněno zastavením běžících zakázek a odchodem lidí, kteří na ministerstvu byli takto s tou klikou a partou spojeni. Já se domnívám, že je třeba před volbami nazvat věci pravými jmény a že je třeba, aby si všichni uvědomili, že pan Kalousek tady provedl skutečně opět mistrovský kousek, kdy udělal hrdinu z pana Drábka, který ve skutečnosti měl udělat jedinou věc, odejít z toho ministerstva a ta situace se měla skutečně zásadně řešit. Takhle je to podvod na veřejnosti.